Čau, kucí. Jako zdravím, čau, zdravím také, také zdravím do nového videa, to je jasný. To je jasný. To je jasný. Přemýšlím teďka na začátek, vole, zmrt poslední, že? Počkej, tak to řeknu. O, to mě bude, že nebylo. Docela to začínají hrát hráči, což už nás velice těší. Jako líp se to hraje z 20 než jako z 10, no. No přesně, tak 24 líně. Ale když je sobota, tak co čekáš? Přesně tak, že si jsou doma. Tak, tak. Trbaj odchoď. O, ne, máš špatnou zombie klasu. Máj tenhle bot, ty vole. Máš špatnou zombie klasu zase jako vždycky, ty vole. Jo, já myslím, že to nebude klasou. Aha, už si někdo koupí infekt, dobré. Ty co máš? Už si někdo koupí infekt. Aha, už není aktivní ani jméno. Já ji nemám. Ty děláš co, vole? Já nic. Ne, nějaký Artur tady létá, víš? Arturino. Tak hej, ten má pletčí, ten zmrt bez tak. Jinak přemýšlím, že za jednaká odběratelů si asi tuhle tu pičovinu sundám, protože už je to staré videa s tímhle, vole, a myslím si, že to bude lepší. Protože takhle nemůžu dát třeba Instagram příspěvky a takhle, vole, chujoviny. Ano, výborně, tak si dáš to. Vy jsi zabili, vole. A skvalfáliš to a rapisali. No, jako, sice mě zatím jako doufám, asi nejsem asi tam, že by mě každý druhý poznával, takže mi to zatím jako jedno. A... Víš co, však ty jsi říkal, že makáš, jak rozvážíš zeleninu, že, pro lidi? No, do restauraci teda, tak. No, restaurací škol. No, tak představ si, že vole rozvážíš zeleninu, ty jsi ten. YouTube? Ne, kámo, ne. Teď asi za začátku by mě to potěšilo, ale kámo, ne, nedělejte to. Jakože je tam třeba teď je minimální šance, jako. Hej, mám ale... jako historku, když jsem ještě jezdíval jako normálně busem. A tebe nikdo poznal buse nikdy, nebo tak? Ne, myslím jako busem jako... Máš cestující, jsem jel MHDčkem z Olomouce ke mně dom. A normálně... Olomouce? No, z Olomouce jsem jel dom. A normálně nějaký klučina za mnou přišel. A zeptal se mě, jestli jsem to jako já Fenom.cz, jako já jsem se trošku jako zamrazil mě v zádech, říkám, jsem to já, no. Bohužel, no. No. A už si byl odhalený, ludovo povedaný. No přesně tak, no. Už se nevedu jako zakryť. Přesně tak. Už byl v prdeli. Ale já jsem v té době jsem ještě ani webku neměl nic prostě, že já jsem čekal, že jako... A ty podle hlasu, ty vole. Asi podle hlasu, protože já jsem tam totiž, já jsem se tam totiž bavil s nějakým borcem z vedlejší dědiny, že? Takže jsem byl odhanen a to už bylo vím do roku 2018, jo. Piče, to už dávno jako kot, co ti jebe. Ide to rychle jako kot. Strašně to ide rychle. Já mám mimochodem 9000 HPček. Speedy, jo. Nemím stát, kámo, já to bavím. Vyčíčko. Vyžíčko. Vyžíčko mi to bylo tady. Vyberám, vole. Přece co znát ty piče. Tam je někdo? Tady? Tam by mal být. Výborně. Dobré. Jo, tady bylo poslední. Pod stolem. Dobrý, mnik má jinak. Dostal headshot. Dobré, pěkně. Já mám špatnou... Grifer, kámo, ten by to taky vyžral, taky čurák. Bazerant to je. Bazerant. No, takže přemýšlím, jako, že dám tu pičovnu dolů. Jako... Jen masku? Takhle dostat... No. Bude to asi lepší. Ale... Na mě ty vole, jaká musíš nemůžu hrát díl, jak vole hodinu, kámo, že mi to pomrdá. Nejdřív toto, spíš toto, používej jinou masku. Třeba tu, co má ze Slipknotu někdo, víš co, ty jsou dobrý. Mluvím se v nich dobře dýchá. Já mám od toho Mika Thompsona. Je takhle, ne? Vem si tohoto, ty jsi urbanej, vem si tohoto Corey Taylorovou zpěvákovou masku. Hehehehe. Kokot. Ty jsi užvanej, vole. Já ne, já jsem klidný, já jsem hodná duše. Jo, tak o tobě jsem slyšel všechno, ale že bys byl hodnej, to určitě ne. Klidnej, vole. To jsem v životě u tebe neslyšel. No já jsem hodná duše.
Pokud se nenaseru teda. A kde? Ty pičo vole, ne! Mrtka zasranej smukr, skurvenej vypíče. No ty vole, infekt. A je vybavené. No, tak si. Zase kto iný. Ešte ako dá XD. Čauku si! Tyba, jestli mi ho někdo vyžere přísám, bohužel mu navču na patu ty vole. Ty bazaranta. Bariér byl jsem myslel. Píčeně, tak armor jsem nechcel kupovat. Je, to je nějaká postavička. Tomek, Tomek je venky postava s mečem jenom. Má by lepší damage, za zombíka. Dobré. Ale ty pičo, tak dobré, okej. Okay. Já se dám taky cool damage. No to je dobrá věc. Takže odebírejte, lajkujte přesně, a budu mít 1k, tak vole, bude... To je jasný. Všechny tak kanály odebírejte. Jo, jo, přesně tak. A až bude jako liter, tak dáme se nějaký streamek a přímo na streamu. Aby jsme dali taky hype na nějakým, vole, streamku a nejzlar. A udělám ho asi na YouTube koukám, protože Twitch je teďka docela takový pojebanej. Je tady do diska, mu do target. No to pak mě to zastavilo. Jak mě ten člověk mohl takhle daleko zabít jako? Máš tam zase u bazuku. Počkej, hned. Nalevo. Já mám bazuku. Já mám, jakože ten zombus nemůže zabíjet, kdyby nám to řekni. takhle se dělá nákaz a hoši. Čambakl, mohl si mi něco nechat. Nepotřebuješ ty vole. Nic nepotřebuješ. Hele, pod stolem. Pod stolkem, tam jsem byl. Nebyl. A do piči. Jo, ale ty nejseš poslední do dis, ty vole. Nevadí. On má granátomet, že jo? No tak to je vybavené. Musíš mu furt vybuchy. No to bude, že Maja zkusit toto. Ale jsem si všiml, že no jsme se zabili naraz. Nemá spear gunu, kámo. Ještě v kempě, ty vole. Ale dá se ho zabít. Kolik máte za pleček, že bychom dali to? Nula už, mám jenom 4. Já už jsem to rozuměl 40, ty vole. Já jsem se přeřekl. 40 ne. Ale jinak jak se jezdí to autobusem teďka v zimě, kámo? Hej, u nás v naší lokalitě cesty zamrzlé nejsou. Tak jo, tam je taky ten malej ten sníh, taky ten prašan, víš, takový ten. Jo, takže jako v pohodě, no mi je prostě strašná zima, takže třeba když jsem to startoval v minus 15, tak už to šlo. Už mě to ukazovalo, jenom když na naftových autech ti to ukazuje logo žhaviča, že? Mhm. Oktávky tobě určitě. Tak u autobusu mě to ukázalo teprve v minus 12, že už to zapíná žhaviče, když jsem otočil kličkem prvně. Jinak to se žhavičama nestartuje. Co tebe minus 15, kámo, to jsem ještě neviděl u nás. U nás už ani sněh není, kámo. Tam v té lokalitě, kde začíná být to trošičku výš, no. 4K HP, já to a v celom časku je sněh, či len v některých častích? Já jsem byl, kámo, prý má být aj minus 20 teďka. Ale u nás teďka ve vedlejší dědině, tak už tam brusli u děcka a hrajou tam hokej. Kámo, teďka taky kámo, u nás bylo minus 10. Kámo, u nás ty kokočo, minus 1 iba, to je všetko. A já jsem byl v pátek ve Friedlandu kámo a tam byl jako snížek no. Kámo, zase lidi jezdili jak posraný kámo, jak říkáš ty, poprašek ale klouzalo to kámo. Ale právě no, to je hrozné. Ale pokud si rozumně kámo, tak se ti absolutně nemohu nic a ne. Kámo, 10 či okolo 12 rokov som sa nebrusil, lebo nezamrzlo tak, nebola taká zima. 12 rokov. U nás teďka tak po dvou letech, no. Já ho mrdám do hlavy kreténa jednoho. Já už by som sa nebrusil. Taky bych si zabrusil, no.
Já můžu, ale maximálně hodinu. Proč? Mám ploché nohy a měl bych pak toto, pliskéře na nohách, je to odporný. Je to strašně otravný, ale než bych musel třeba klidně celý den. Nohy. Okay. A včera jsem zaučoval nového pana kolegu a on byl vyježděný autobusák, takže já se nemusel prakticky nic dělat, já jsem si seděl vzadu na zadní pětce a toto. A pohodička. Dneska já vážně si koupím kámo hapka na místě kámo, kde jsou všichni. Dneska jsem měl městská plou zkoušku, ale jak se to nevyšlo. A co se stalo, že to nevyšlo? Já jsem mu psal borcovi a že půlka kapely onemocněla, no takže. No pekně. Takže nic. Ostatní zimy, víš, a to. Takže se to přesunulo na příští týden, no. Ano, takže Česko je větší zima jako na Slovensku, po piči. No asi jo, no, ale teďka není až taková. Ano, tu je. Koliko je? Tu je minus 2 chyba. Minus 1, tak. Mělo jsem. Já si říkám, ne! Nejedné, no nič kamaráti, no nula je. Je tu presná nula, mi píše. Vybavené. Jak to, že jsem ho kámo zabil za 24 hápkama, kámo? Šťastě. Já můžu si koupit protivátku. Vybole. Nějaký ten Griffer se dal, já jsem hned na to zabil. Dobře. Kde se schovávají? Ukyt se tam je. Ale kámo, to je pak těžký, jako když mají vole. Ale oni tam jsou. Ale kámo, mají tam jakože spíry, mají že? Mají tam spíry gany, hele, nesmrtky na ně, pokud ještě jsou použity. No vole, jeden tam je hodně no. Low, jeden tam je hodně low. Já jsem je tam nahitoval, jeden nemá armory. Jsem si trošku změnil skiny a jsem si dal toho, víš jak máš z Game Size ze zombíku ten, to novýpko, ten s tou přilbou. No, hej. Tak to se dal jsem jako novýpko. Já to je funová maska, se jmenuji. Já jsem mu tam dal, krypla. Ne, myslím, teďka co tam jsou aktuálně, nemyslím ten stop, nebo mám masko, to jsem měl předtím. Myslím teďka, ty tam ty. Už jen teda myslím. No, jeden si kdo vypek, jeden má kšiltovku. Jeden má kšiltovku a ten druhý má takovou prostě obyčejnou velkou přilbu. A má takový nasraný ksicht. Čistá fantazia. Prodlužko. Štyrka. No, už jsem dal. Já můžu ten zembus, ty pičo. Pod stolem nic. Jo, on lízá venku, koko. Najebaný, pod stolem. Ale však chlapci, to zmýšľajte, dolitíšem vidě. Vytiahnite toho Undertakera a jebnite mu tu truhlu pred ksicht. Tak jo, mám, beru. Koko, to je, hneď ho zabijete. A chlapec bude mať nervy. Chlapec bude mať nervy jak pes. Mám, jdu po něm. Nevadí? To sa musíš správne trafiť, ale to sa dá naučiť. Tady byl. Do piče! Nevím, já jsem trošičku nevolil, ale mám taky pocit. Já nemám Undertakera. Já ne. Hej, nevím, proč se jmenuje Undertaker v souborech. Normálně originálně se jmenuje Stamper zombie. Stamper. Škoda je umrý. Škoda hena. Píčo. Esparko.cz, mal by si zajebať. No, ale asi je poslední kolo. Jo, řekl bych. A to piči. U to žere. No, ty voloni tady.
Čau do Dejs, vole. Čau. Tak to bude info kamo jasná, no. Ale, já takhle uteču, já takhle uteču a postřím vás všechny. Výborně, a potom skočíš do té kyseliny a zabíš se. Z mojí šikovnosti bych tomu věřil, no. No ty piče. Ale to sa hodí někde rýchle. Uvidíš, že koľký kempia vedľa seba, tak jeb na nich. Ferenc. Daniel Ferenc. Co, bude něco? Info. Utíkaj. Oh my god. Rych oheň. Hlavně ještě má litr. Jasné. Ferenc. Ule, Ferenc. Kurva. Jaj, promiň. Pardon, to bych tě nechal. Ne, co? Jo, počkej, já slovy plodu! Ty jsi krabík, že? Krabík jsi, že? Tak jsi krabík, tak z toho nevyplaveš. First down, jo? Jo. Ne, teda má litr, kámo. Ne, on se zabil o molej zeminu. Ty krekes. S krabíkom to nevyplaveš, tu kyselinu. Dobrý vědět, vole. No to se mi stalo za první zombíka. Ty koko, to jsem, ale to za mě stalo prvníka za zombíka. Jaké jsem mal nervy, kámo. Čistí jebe, ty dva a ty musia hovorit so sebou, jako kot. Jej na Discord, ty vidíš? A na tým spíku. Rifter.cz. To, on si poplhá pečka. Griffer.sk. Pán Griffin. No ty tady zmrde budeš lítat, Arture, kurva. Dostal kohutek. No nič, kloci, vidím to Undertakera. Nič. To on ten Mohamed normálně koupil všechny body HPčka, ty vole, ale poslední kolo, že jsem ani nevím, tím je lep. No to udělám to samé. Mohamed. Názar, kucí! Tak dělejte, je tam zablokovaný do píči. Dělejte. Hele, kucí. No ty koko, co s tím je spravím? Pěkně, pěkně. Kamo, nebere se to jako kempa, že tam jsou dva? Hej. To nevím. Je skoro. Pojďte. Žebřík zablokovat. To je málo odvahu do píče. Ale akurát jsem o něho hodil z truhu. Pekne. Tak hotovo. Jsi zase vstav. Nazdar, pekne, nice shot. 207 dostal. 221 do hlavy, pojďme na to. Máme ho. Tam půjde. O, výborně, GG. GG, vole. Ty vole, je to pekná hra, no? Neříkám nic. Dobrá hra. To bylo dobré, dalo se. Natačíš ještě dál? Ještě, no ne, já už musím jít pryč, akorát jsem takhle chtěl udělat videjko. Takže já moc krát děkuju, že jste se dívali až do konce, jak vždycky, budu dát za každý výběr, za každý like. Kámo, dobrá mapa, do piči, no a musím fakt jít pro vás zahrál bíky. Budu dát za každý výběr, za každý like, za každý komentář, nahoďte odběr i panu Čambaklovi, fanboy.cz na YouTube, bude taky moc vděčný. A jestli chcete vidět můj ripák, některý to nechcete, tak dejte odběr, co to chcete, dejte odběr, díky moc, dejte se hezky, čus.